Takže nejprve jde k oltáři otec, poté ministrant s miskou a ministrant s konvičkami. Otec si veme misku, položí ji na oltář. A ministrant, který tu misku nesl, se postaví vedle ministranta s konvičkami po levé straně. Ministrant s konvičkami mu předá lavabo a připraví konvičky k používání otce. Nejprve vydělá konvičku s vínem, položí na oltář a oddělá vršek. Poté položí na oltář konvičku s vodou a oddělá vršek. Otec nejprve použije konvičku s vodou, konvičku s vínem a poté konvičku s vodou. A jak tu konvičku s vodou otec použije, my ji uchopíme a teďka přichází chvíle, kdy buď ministrant, který nese konvičky, nebo někdo jiný přichází k abaku pro misku, kterou se tady donese, uchopí konvičku s vodou a připraví se na to, aby otci umyl prsty. No. Takže otec přichází, ministrant mu umyje prsty, otec si je poté utře do lavaba, kterému podá ten ministrant, co stojí po mé levici. Otec si ty prsty utře a poté oba dva do té doby tady vyčkáváme, nikdo neodchází dřív a až si otec prsty utře, tak se oba dva otci takhle ukloníme, vezmeme, co je potřeba, tedy tyhle misky, tyhle konvičku už je mezi do toho dají a odcházíme od oltáře k abaku, kde misku s vodou vylejeme tady do této oční misky, necháme ji tady, konvičky dáme sem, můžeme i otočit těmi symboly k oltáři a krásně složené lavabo dáme takhle ještě na půl, dáme mezi ně a poté buď ten ministrant, který si připravoval kalich, nebo ministrant, který je výškově podobný ministrantu, který má misál, jde a stoupne si po pravici otce.